Zdravím všechny fotbalové faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u našeho tradičního pondělního Redditu, takže se půjdeme rovnou podívat na to, co jste posílali za uplynulý týden a doufám, že se u toho pobavíme. Děti v Africe a Baník, cože? Baník, pičo, Baník, pičo, pičo, to si děláš srandu, ne? To ne, Ježíš Maria. To je zas před ten Fiverr určitě zaplacené, ne? Nebo jak se ta aplikace jmenuje, kde můžete někomu jako zadat takovýto úkol a on vám natočí třeba video na vaše přání. Ale tak tohle je teda moc. Tohle myslím překoná borce s antispartianským pokřikem. Barča Votíková se stává golmankou Tottenhamu. Pápá trofeje. Ne, nevím, jak na tom je ženský tým Tottenhamu. Popravdě vím, že tam docela vládla Chelsea, pokud si to dobře pamatuju. Zase tak moc nesleduju anglickou ligu, co se týká žen. Každopádně pro ní další zajímavé angažmá a přeju jí to. Tohle byla teda zpráva z Miluju fotbal, ale my nesmíme zapomenout na zprávu z aplikace 93 minut. Ta je totiž tradičním sponzorem dnešního videa. Přečíst si tam můžeme například krátký článek o tom, jak Miami vyhrálo poprvé v historii ligový pohár. Kdo za to může? Leošek Messi. Inter Miami v noci vyhrálo svůj první ligový pohár v historii a stalo se tak jen měsíc od příchodu Lionela Messiho, který v tomto turnaji zaznamenal 10 gólů v 7 zápasech. Neskutečná bilance. Argentinec si tak díky této výhře na Nashvillem po penaltách připsal zisk 44. trofeje, což z něj dělá z tohohle pohledu nejúspěšnějšího hráče v historii. Inter Miami nyní čeká návrat k ligovým zápasům, kde se aktuálně nachází na 15. místě a mají tak na čem pracovat. Vy ale nemusíte moc pracovat na tom, abyste si přečetli zajímavé zprávy. Další hromadu jich najdete totiž v aplikaci, společně s rozhovory s fotbalovými osobnostmi, s různými analýzami a pochopitelně nemohou chybět ani tabulky všech možných světových soutěží a mnoho dalšího. Aplikaci si můžete stáhnout zcela zdarma pomocí QR kódu nebo odkazu dole v komentáři a popisku. Ale šup zpátky na Redditek, co pak to tu máme? Okej, okay, hrál jsem v klidu FIFA 15, brácho, dívejte, co se stalo. Ježišmarja, FIFA 15, to už je nějaká doba. Ne, Zlatana prostě nezastavíš. Ideální sestava pro Real, okej. Okay. Ježiš, ten Kamavinga začíná být dobrý mým tady v tomhle. Tohle si myslím, že už jsem tady někdy na Redditu viděl. Tohle jsem na Redditu už určitě viděl. Ježíš, chudáci Spartani. Mě to mrzí taky, protože ten zápas byl vážně dobrý, jo. Já jsem teda popravdě ho nesledoval úplně pořádně. Ono to taky ani nešlo úplně, že jo, O2 TV, čau. Ale bylo to strašné drama a nakonec prostě to na ty penalty nevyšlo. To je prostě to škoda. Sparta v tom zápase hrála fakt jako výborně. Pokud předvede podobný výkon proti Dynamu Záhřeb, tak si myslím, že Evropská liga se na Spartě hrát bude. Ale samozřejmě fanoušci Sparty prostě na Ligu mistrů čekají strašně dlouhou dobu a zase čekat budou. No. Když se chceš hádat s rozhodčím a vzpomeneš si, že neumíš německy. Tohle už jsem viděl na sociálních sítích několikrát. No. Vypadá to, že Harry mu to došlo až v tenhle moment, no. Víte, jaký je rozdíl mezi Spartou a O2 TV? Žádný, oboje vždycky vypadne. To O2čko jako nasralo hrozně moc lidí a vůbec se tomu nedivím, protože když prostě si spousta lidí to zaplatila jenom kvůli tomu, aby se mohlo podívat na kvalifikaci Ligy mistrů, fakt věřím tomu, že spousta diváků takových bylo, co si prostě fakt jenom čistě proto, že neměli kde jinde ten zápas sledovat, to koupili. A potom ti to nejede, tak to je prostě radost. Tohle už je klasika, tohle už jsem viděl taky, ale podívám se na to klidně znova. Tady v tomhle jsem viděl takovou paralelu se Slováckem. Já, pokud se nemýlím, tak Krejčí v lize snad proměnil úplně všechny penalty. Stejně na tom je i Vlasta Daníček, který dává z penalty prostě pravidelně gól. A potom přijde důležitý penaltový rozstřel, kde jako první hráč ta jistota, která by měla začít ten rozstřel dobře a nedá ho. Teď to udělal Láďa Krejčí v lize mistrů, nám se to stalo proti Plovdivu, také šel první Daníček a také první penaltu nedal, také jsme vypadli. Překvapení týdne i blbec týdne v jednom. Ne, to určitě ne. Jako překvapení bylo, jaký z toho byl strhující zápas. Nečekal bych, že ten výsledek bude takový, obzvlášť jako 4 góly v prodloužení, jako docela šílenost. Ale jako rozhodně bych Spartu za tohle to nepasoval do této pozice blbce týdne. A když už jsme u toho, tak se na kategorii blbec týdne pojďme podívat rovnou. Jo, mohl bych si vybrat třeba Dynamo Záhřeb, které vedlo ještě na začátku nastaveného času, mělo postupový výsledek a vypadlo. Mohl bych si vybrat spoustu věcí, ale vybírám si, dámy a pánové, autory na stránce Puma, oficiální facebookové stránce. Teď už ten příspěvek není dostupný, samozřejmě, že někdo byl moudrý a vyscreenshotoval si to.
Puma totiž je sponzorem dvou klubů, které se teď utkali, konkrétně Mladé Boleslavy a Slovácka. A Puma napsala, držíme palce při zítřejším utkání, nech je výjezd do Uherského Hradiště zdařilý. Řeknete si v pořádku, proč by nemohla Puma podpořit tým, kterému dělá dresy? Ale možná by to nemuseli udělat proti týmu, který jako má taky dresy s jejich logem a jejich značky, že jo? Ještě tady o to odpověď Slovácka, tak jo. Nepochopíš prostě, jak se tohle může stát, taky ten příspěvek už na stránkách není, ale jako blbec týdne je za mě jasný. A když už jsme u toho, tak si dejme i to překvapení týdne. A zůstaňme v Česku, protože mě teda velice překvapilo, jak ten zápas zvládly České Budějovice. Opravdu jsem nečekal, že Bohemce dají 3-0 doma. Jo, jako i jsem třeba v hloubi duše věřil, že by třeba mohli o gól vyhrát, jako přece jenom bodovat už jako hodně potřebovali, když se podíváme, tak jsou to jich první 3 body, ale Budějovice hráli prostě dobrý zápas, zvládli to, zvítězili naprosto přesvědčivě 3-0, byť teda, co vím, tak Bohemka měla svoje šance, které ale nevyužila. Pro mě je tohle velké překvapení, určitě bychom našli jiné překvapivé výsledky, ale prostě Česká liga je pro mě tou hlavní poslední dobou, takže já si vybírám tohle. Vy rozhodně napište, jaké pro vás bylo překvapení týdne, i ten blbec týdne, ale tyhle dvě události to jsou moje volby. Takzvaně karma. David Neres. Když jsem byl mladší, tak si se mě dělali neustále srandu dvě holky. Po 5 letech jsem se vrátil a vzal jsem tyto dvě holky do 5hvězdičkového hotelu. Jakmile jsme byli na pokoji, řekl jsem jim, že si musím odskočit na záchod, popadl jsem klíče od auta a odjel domů, aniž bych za pronátý pokoj zaplatil. Tak, to je pěkná odplata teda. Real Madrid bus breaks down Kamavinga. Ježišmarja, on je fakt všude. On je fakt všude. Neymar after doing a rainbow flip in Saudi. Co? To vůbec nepochopil, pardon. Ježíš, už mi to došlo. Jo, rainbow, jasně. Jasně. Můj brankář v 90. minutě. Děkuju, že někdo použil můj meme formát, co jsem dával na Instagram do stories. Dokonce je to tady v tom stejném tričku, tak to je docela halus. Pěkný výlet do Kroměříže, doporučuju, pokud jste nebyli. Fanoušci Sparty, když čekají na postup do Ligy mistrů. True, no, já popravdě ani nevím, kdy to poslední bylo, já to asi ani nepamatuju, to jsem možná ještě ani nesledoval fotbal pořádně. Sparta v Lize mistrů. Ježišmarja. Pro Spartany tohle nebude příjemný Reddit. No, teď to říkám, nevíte, kde se to dá koupit. What the fuck, God of FIFA, co to pro boha je? You promised a goal to your mom. Jo, jako dobře ty vole, že se, jako tady už by 90% hráčů leželo a prostě tady tohle je jako fakt dobré solíčko, kámo, fakt jako velmi dobré, jo, vemte si tady prostě, tady už by většina hráčů už se jako v životě nevstala. Tohle jsem samozřejmě viděl, Sparta Praha fans 2017-2022, to je takové kopyto ten Štětina, jak ho mohla Sparta koupit, ten má hrát rugby a ne fotbal, neubí vůbec nic a potom ten týpek zandá takovéto nůžky, ty vole, a rozhodne o postupu přes Lech Poznaň, to je jako, to je snové, podívejte se na to, toto trefil Štětina, tohle by mě v životě nenapadlo, jakože, že ten hráč je něčeho takového schopný, popravdě, ale jako nádherné nůžky, ještě to otřel teda o obránce, ale i tak. Plato porazilo Police Machine 79-0, totálně nevím, kde to je, vypadá to na nějak, to asi jako nigerijská vlajka vypadá, tohle nevím teda, tohle podle mě ani není státní vlajka. Byli jsme v Praze na Vyšehradě, ještě jsme na Vyšehradský hřbitov, najednou tohle. Josef Masopust tam má hrob. Já jsem byl na Vyšehradě na hřbitově, ale tenhle jsem teda minul. Přemýšlím, já jsem tam asi byl dřív než v roce 2015. Aha. Bro thinks he's a LeBron James. Průvodce stadionem Tottenhamu, když přijde k trofejní vitríně. Tak to je nice. Záběry Dembeleho příchodu do PSG. Všichni výherci Ligy mistrů takhle v takovém rychlém jako sestřihu, jo. OK. To je pěkný, to s tím asi musel dát někdo jako mega práci, aby to udělal. To vypadá fakt hezky. Ten Reálek tam je hodně často, že jo, to všichni víme, ale je to pěkně si to takhle jako prohlédnout, jak to šlo po sobě, no. Škoda, že tam nikdy není a nejspíš taky dlouho nebude žádný český tým. Byl jsem na dovolené v Tunisku a tohle jsem našel na záchodech na letišti. Carvina on tour, hezky pěkně, tak to jo. Jaký máš názor na červenou Krejčího? Jako, asi jo, asi jako v pořádku, asi jo, šáhl na něj, nevím, no,
Prostě ono se to píská, takovéto zákroky. Pokud už to rozhodčí odpískal, tak asi v pořádku, když se dívám tady na tuto situaci, tak to červená jako je, tady tenhle hráč se do toho nemá šanci zapojit do toho sprintu, jako je zhruba na úrovni Krejčího, ale tady už se v životě nemůže dostat. Za mě asi v pořádku, ale jako ten faul nevím. Nevím, jestli toho hráče to mohlo až tak ohrozit, teda rozhodit, pardon, nevím. Ale jako evidentně po něm šáhl, jako těžké. Nenasytní Saudi, dalším cílem je Liga mistrů, tento plán předloží UEFA. To jsem samozřejmě zahlédl, že Saudská Arábie se chce dostat do Ligy mistrů. Nevím, jak by si to představovali, netuším, protože kdo by tam taky sakra létal na ty zápasy venkovní, ale bojím se, že jsou schopní se toho jako docílit. No. Když ti dožene karma, ale zrovna se to nehodí, Krejčí, ježišmarja. Eating a meal. No, už to začne ty mikrotransakce za chviličku, už bude nová hra. Reddit, Woo, Aria, 3 šamponi. No, jako za to já úplně nemůžu, výjimečně nemůžu za to, že nějaká série nevychází. Bude v září další díl, další epizoda je naplánovaná, ale až v září. Co říkáš na gol Kalabišky, to bylo to strašně chytré, jako to, udělal to úplně geniálně. Fakt, on se krásně se mu tam schoval, protože jako Trmal to vlastně ani nemohl vidět. Spíš mě překvapuje, že mu nikdo nezařval, ale možná si toho fakt nikdo na celém hřišti nevšiml. Kalabiška to udělal mazácky. Liška Kalabiška. Fakt jako tohle bylo geniální, podívejte se na to. Šup a už jede. Lup. A do prázdné. Čau, čau. Liška Kalabiška, výborně. Vojtu v Reddit právě teď, jako, nevím, ty příspěvky možná moderátoři pomazali, ale tohle bylo vtipné, jak se vlastně na tom Transfermarktu objevilo, že velká pravděpodobnost je, že půjde do Sparty. Jako, kdyby se to stalo, tak to by bylo jako vrchol všeho. Ale tak nakonec přestoupil do Saudské Arábie, což teďka asi uvidíme ještě mnohokrát u spousty hráčů tady takový přestup. Fakt to tak vypadá, že tam zamíří půlka Evropy, tyjo. Admin Fortuny to vymyslel, čeká Slávy postup v Košicích, tyjo, jako v Košicích je dobré. Sandro Tonali slaví svou premiérovou branku v Newcastle a zatímco jeden z fanoušků celou situaci popisuje svému nevidomému kamarádovi. Tak to je krásný. Jako já jsem viděl u spousty nevidomých fanoušků na stadionech, že mívají jakoby prostě ten rozhlasový přenos k tomu nějakým způsobem, že mají sluchátko nebo něco a prožívají to vlastně na tom stadionu, protože pak mají prostě, že zažívají tu atmosféru. Samozřejmě, že prostě nemohou ten fotbal přímo jako sledovat, ale prožívají ho a to je prostě krásné. Já bych si to nikdy neuměl představit, že vlastně ti lidi si ten zápas mohou taky vychutnat, ale je to boží, že prostě, ještě navíc má někoho takového, kdo mu řekne, co se vlastně přesně stalo. I tak jako by mě zajímalo, jak to ten člověk vlastně v té představivosti vidí ten fotbal. To musí být taky strašně zajímavé. Úplně stejný, akorát, že vůbec. A trošku ten reflex nezafungoval. No, jako. Víš, proč Sparta nevyhrála proti Kodani, protože neměla ani jednu penaltu v základní hrací době, ježišmarja. Ta jako, to... Tohle se Spartou bude táhnout ještě 3 sezóny, ty vole, to budeš číst furt, ale už to není fakt vtipný, jako lidi, fakt tady tahle reakce na Spartany není vtipná. Čvančara předtím, než přestoupil do Mönchengladbachu, Čvančara potom, co přestoupil do Gladbachu. Kámo, hraje výborně. Fakt je to jednou dobře, ne, že by to byl nějaký můj oblíbený fotbalista, ale prostě pro naši fotbalovou reprezentaci a prostě celkově pro náš fotbal je jenom dobře, když se prostě hráči, co odejdou ven, takhle prosazují. Jako, myslím si, že se nám blízká na lepší časy k ohledně národního týmu. Ježišmarja, co je toto? Pane bože, Ježíši Kriste, ti lidi fakt umějí vymyslet věci teda. What the fuck? Ježíš, to se dá tak krásně namodovat ta FIFA, jo? Nejhorší na tom je, že věřím, že někteří hráči mají ty podoby v té hře udělané tak skvěle, že kdyby vypadali takhle kostičkovaně Minecraftově, takže budou vypadat líp a reálněji, než tak, jak je stvárnila FIFA. Jestli si stěžujete na dres svého klubu, podívejte se na dres rakouského klubu SV Rije, druhá liga, oni mají burger na... Tady jo, co to je pro boha, tak jakože mají tam teda reklamy jak na, jako dvě značky auta vedle sebe, ty vole, toto je jako docela paskvil teda. Greenwood 2.0, 70-stránková stížnost na Antonyho z domácího násilí, ty vole. Tak jestli s ní utočil jako kolotoč, ty vole. Chtěl bych se s vámi podělit o pár zážitků ze Sparty, dám vám sem i hymnu Sparty, ale jakož jsem seděl hned pod kodanským kotlem, tak není moc slyšet. Taky vám sem dám ten nádherný přímák, doufám, že si to užijete. Ty krávo, no, jako to byl fakt krásně trefený přímák, jako v ten moment jsem si myslel, že to má Sparta v kapse, ale bohužel neměla.
jít hrát do Číny v roce 2017, jít hrát do Saudské Arábie v roce 2023. No já to vidím teda popravdě naopak, jako podle mě je fakt, ze všech pohledů je podle mě lepší teď hrát do Saudské Arábie, než tehdy jít hrát do Číny. Furt si myslím, že ta liga byla kvalitnější už teď, když do ní začali chodit hráči. Jo, fakt si myslím, že když už tam šel Ronaldo, tak ta liga byla úplně jinde než ta čínská, protože čínská liga je totální, jako, to je paskvil, to je skanzen, říkám vám, to je prostě skanzen. Celý, co jsem čakal, ale vydal štěti na nohnicami gol. Kde jste si začítal dneska se na zlatou kartu dostal? To možno, že Vajsta s tou hlavičkou gol, jako štěti na nožničku. Docela vystihl můj pocit z toho gólu štětiny, protože to bych taky nečekal, že dá takový gól. Dámy a pánové, já myslím, že pro dnešní díl Redditu už toho bylo dostatek. Já doufám, že jste se pobavili. Pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte na palec nahoru. Určitě dejte odběr, pokud ještě neodebíráte můj kanál. Mrkněte dolů do popisku, tam najdete odkazy na všechno, co by vás mohlo zajímat. Moje další sociální sítě je Instagram, kde momentálně můžete soutěžit o míč Fortuna ligy, anebo shop Sportfotbal, kde s mým slevovým kódem můžete ušetřit peníze na nákup fotbalového vybavení. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa.